Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování ze série Kočovníci na mapě. Co to je Castle Farm? No, už začínáme tady očistou našich strojů. Koupili jsme si vapku. Já jsem tady začal teda rozorávat to druhé pole, no moc toho nemám, ale dejme tomu. Je přece jenom brzo ráno. A my jsme se dva večer dodělali a výborně, kolega mi to umyl. Sice to ještě chce, ale chvíličku počkáme, ať se můžeme vrhnout do naší práce. Ještě budu potřebovat benzín, nebo spíš naftu, ale to snad ještě vydrží. Každopádně tamhle vzadu, směrem obchod, to zelený je pole ze slunečnici. Jak jsme se jako bavili, že by se to mohli vzat potom jako brigádičku, když to bude, ale slunečnice ještě není zralá. To je, myslím, tady na tom poli, takže roste na té pěce. Je to pole jako prase, ale nějak bychom to zvládli. Nás čeká jaká úprava tam toho pole, co už máme povápněno z oráno. Takže to vezmeme bránama a vyzbíráme zrovna šutry. Takže chvilku se podíváme z jednoho stroje, pak navážeme nejspíš epizodou. Z druhého stroje ukážem si, jak to funguje. Kde, co, jak. Uvidíme, jak to půjde. Já to vezmu jako člověk po cestě. Jardo, já myslím, že si může dát klidně ještě chvilku voraz. Je to na já tobě. Já chtěl jenom říct. Zdár. A vidíte, zdravím tady kolegu Jarina. Já jsem byl zaskočen právě, jak mě začal mluvat traktor. Tak jsem byl až dojat. A zapomněl jsem mluvit. Tak, minule jsme to právě dojde. Mluvil. No, ale mluví do tobě. Tak, jsou to lizardácky brány, ale přijde mi to fajné. Jak jste psali, že bych měl používat v Anglii masej, tak jsem hledal mod, bohužel. Tady to jako tak nějakým způsobem nejde spustit, nevím proč, našel se tam jeden masej, ale nefungoval mi. Takže bohužel, tyjo, já se nemůžu srovnat vůbec. Nevadí, ty kraje pak ještě dotáhneme. Já teda nevím, jestli to teďka, když to přejedu dvakrát, třikrát těma bránama, jestli to vytáhá šutry, nebo jenom ta orba. Mělo tam být i, že i secí stroje, myslím, nebo dokonce tady ty brány by měly údajně vytahovat, ale menší kameny, které pak právě po osetí ty válce by měly zatlačit. Těžko říct, předtím, jak jsme to zkoušeli, jak se mi zdálo, že to nefunguje. Třeba to už teď fungovat bude. Takže já to vezmu dvakrát dokola a pak už začneme jezdit řádky. Myslím, že jste mi to tak psali. Kdyby se to mělo jezdit. Nevím, Jardo, jakou máš šířku toho, té mašinky. Jestli máš větší nebo menší, než já upravuju. Pět něco nebo pět něco, já nevím teď. Jo, takže nemáš ten rozsah, jak já to tady teďka bránuju. Já jenom, aby, no, aby zbytečně na mě nečekal. A pracovní rychlost máš kolik? 15. Tak to máme zhruba stejný. Tyhle brány na poměr 6 metrů mají, stačí myslím 120 koní, takže, nebo HP, tak ostatní menší chtěli 180, 160, 180. To bychom ani neutáhli. Navíc máme starší stroje zatím, takže starší technika, já jenom něco se podívám, už to zase lítá na 40 FPS, minule to je na 60, já nevím, co s tou hrou je, asi opravdu předběžný přístup. Nevím, jestli to zdá jenom mě, nebo i vám, že to posekává. No, šitru je tady požehnaně, myslím si, že bude na skalku až. Ještě já vymyslím pak nějaký místo, kam to budeme šupat. Tady, nevím, tady drtička je u té bioplinky, ale to bych teďka asi nedělal.
To bych normálně dával na hromadu. Je z toho pár korun, my bychom museli mít nějaký nakladač čelní a dlouho tady na té mapě třeba nebudem. Třeba se, jak jsem říkal, uděláme tady jednu sezónu, po další jak kdyby sklizeň a na další sklizeň bychom se přesunuli na novou mapu, tím pádem bychom začínali sklizní na nové mapě. Ale zase si... Já si odběhnu, jo? Odběhni si. Asi... Harikakánen. A jak jsem vlastně říkal minule, to byla rychlovka. Jo, tak to ještě se nevrátil. Jak jsem říkal minule, tyhle díly budou na sebe vždycky ty dva spíš navazovat, nebo spíš tam bude ukázány ty práce, vždycky dvě, ale jednou tak, protože čas teďka kvůli té odpolední nemáme, aby jsme něco vymýšleli dalšího, takže tady na to vždycky máme na ty dvě epizody pár hodin a s tím, že ještě dodělávat vlastně pole na hotovo. To další, tak to trošičku zabere. Jinak všimli jste si, že Jarin má nový mikrofon a sluchátka. Za to... No, teďka ne. Jak to? Protože jsem na PlayStationu. No jasně, ale na 19 a za to já jsem bez sluchátek skoro. Opět jsem to opravoval sekundákem, takže nevím, jak dlouho to vydrží. Ale? Co ale? Něco zkusím. Tak já jsem právě myslel, že jsi to kupoval na PlayStation kvůli tomu. No PlayStation jsem si to kupoval jako primárně na PlayStation, ty sluchátka akorát. To jakože si je dávám mají na počtu. Já vím, ale tak jakože když už je máš, tak bys je mohl používat. No však, ale zas, kdybych na nich byl teďka. No. No, tak když je jo, ty vlastně, ty nemáš Discord vlastně, no, jasně, nemám chápu. Discord na PlayStation, no, to je to. Ale jestli to máš USB-C, tak by to mělo i do mobilu, ne? To by šlo, no, ale co by mi to pomohlo, zase bych vůbec neslyšel nic ze hry, slyšel bych jenom tebe. Jo, vlastně ano, tak to je blbý. Jardo, máš to nedomyšlený. Ale však to, o to ty chceš slyšet do mě, o to ti jde? No, tak jako v tom bych problém neviděl. Jo, jde to dobře, dáme si to chvilku zevnitřku, chvilku zvenku. Uvidíme, jak to Jarinovi půjde. Když tak říkám, pak bychom se na další epizodku pěkně vystřídali, užili bychom si sběr kamenů a Jarda by třeba se pustil tam ještě chvilku do orby, když tady to bude hotový, když tam by to dojezdil. Ať se zase pohneme dál, protože pak už nás bude čekat setí pšenice, nejspíš, na jednom poli a druhý necháme nejspíš jenom z orany, to bychom zvláčili až na jar, ale udělali bychom tu brigádu na slunečnici, takže plány jsou. Tak tam vidíte, že už je část vyzbíraná. Už jste asi chvilku zvenku. Zbytečně moc překrývám, ukáž. Já jsem podle špatného bodu v kabině. Mám ti to přijet ještě jednou, to vyzbíraný, co Jardo, ať se ti to hledá. Ale to bych mohl pak vyzkoušet, co udělá, když přijedu to vyzbírany. Ono totiž, já budu ještě jezdit nahoru. Ten záhon, ne? No to nevím. To jsme předtím ani sám neskoušeli jezdit bránama vlastně vyzbíranou část pole. Nebo to je jedno, jestli bránama nebo kultivátorem, ono ve finále to dělá stejný efekt. Já jenom v rychlosti ukážu vlastně výborně ukládání. Když vezmu v potaz tady to pole, tak vidíte, teďka tady máme záhon, to, co jedu já, a Jarin už má kultivováno. No. Takže Jarin to až kultivuje tím sběrákem. Nebo by na to musel být asi kultivátor
zas pokud máte možná vyplý kamení, tak by na to musel být ještě kultivátor, nevím. Jsou z toho ještě takový celkem blbej, z těch milionů postupů. Já to schválně tady zkusím přejet. Hele, tak kameně už nevytahám, ale zruším ti to kultivováno. A změníš to na záhon, ne? A změním to zpátky na záhon. Nevím, co teda znamená v zemědělské hantýrce nebo záhon. Já vím, co je klasický záhon, ale co tady znamená záhon? Protože ty bys to neměl jezdit dvakrát, já tam se budu teďka otáčet s těma bránama, ty bys měl chviličku počkat, řekněme pár minut a jezdit, až já udělám nahoru dolů ty řádky. Jo, jak to dojedeš do podruhé, zbytečně. Tak, uděláme to, já to vezmu teďka. Ještě jednou, no, tak už jsem to posral. To mi nevadí a vyberem si někde v prostředku a začneme někde, nebo tady z tři čtvrtě pole začneme tu kultivaci. Jako ten efekt liny je tady jako určitě lepší proti 19, vypadá to už k světu. Nejvíc zklamaný jsou teda z té ploché orby, čekal jsem, že to bude prostě už konečně po letech vypadat jako orba. Ale nemyslím si, že by farmigy končily touhle sérii, tak třeba v další sérii se toho dočkáme. Možná, snad. No a já si tady vyberu teďka nějaký prostor. A řekněme, začneme tady. Tak teďka už teda budeme jezdit v nějakým směru, jasně, tady řekněme takhle. Srovnat. Je, já jsem chtěl tady vlastně dodělat ty místa, ale prdíme na to. Já jsem to chtěl ještě zaorát, jenomže jak začala ta tma, tak bych se to pak vlastně vyplý a zapomněl jsem na to. A to už nebudu opravovat, prostě bude kousek, nevím čeho, trávy, polu nebo... Tam ten kraj Jardo ještě projet můžeš, tam už se nebudu točit, jenom tady na těch, na obratích. Tam můžeš klidně záhonovat, kultivovat. Záhonuju já. Já jsem si sem přišel hrát kamínek. Jo, máš kamínek? Jo. Ty jsi hodný kluk. Jarda je hodný, má kamínek. Já to tady tak nějak zmastím, samozřejmě. Za slovo vzatí zemědělci a odborníci se budou být do hlavy. My jsme amatérští zemědělci. My jezdíme po různých mapách a budeme vypomáhat lidem. Ono to třeba vyjde, já nevím, 10-12 epizod, řekněme, do té zimy, plus dvě epizody, řekněme, na jaro, bych to tak viděl. Zaseli bychom, tím pádem bychom jako pomohli jednu sezónu, tak bych to nějak viděl, co jari ne. A přesun na další mapu. Je to možné. To možné, ať si užijete, protože tohle, jak říkám, není ještě nějaká finální série.
To bych dělal až fakt z nějaké super mapy. Takže bychom to vzali takovým spíš stylem poznávání různých map a až by byla nějaká fakt pěkná, tak byste řekli tuhle chceme a z toho bude vyloženě série. My teď si tady třeba v tom Kalden, tady na Kalden Farm vyděláme na vlastní traktory, protože máme všechno pronajatý. Na další mapě si vyděláme na nějaké základní vybavení. Teoreticky bychom mohli vždycky dát i nějaké hlasování, případně co koupit, co nekoupit, co byste rádi viděli. No a tady bych jsme, jak jsme se bavili, jeli takovou i starší, ale i novější technologii nebo techniku, aby jsme si ukázali i co jsou novinky ve farmingu. A až bych já asi točil svoji sérii, jak je Kanziková cesta, tak to by byla vyloženě ze starých strojů. Ale jde to rychle, jo, chuty. Tady ty obíč 6-metrový lizardky jsou úplně nejlepší. Používáme snad všude. Paráda. Pár korun. Sice to malý výkon, ale splní to práce a práce. Tak já to tady dorazím, ten kousek, a Jarinek už se bude moc bavit tady k ježděním, no tam už, no, tam ti to ale ještě přejedu, asi na těch obratích. Já jsem nezačínal úplně. Je takhle, tak to pak tím sběrákem projede ještě dokola. Nevím jako co by mělo být finální úprava, jestli ta kultivace, která je potom sběráku, nebo tady ten záhon, jestli by se to mělo vyzbírat na ty kameně, na oraništi, a potom kultivovat bránama nebo napřed zbránovat nebo tady povláčet bránama a potom sbírat kameně. Klidně mi napište ten postup, vy co to víte, protože tohle je novinka ve farmingu, žádný postup, žádná nápověda tu k tomu pořádně není. Ty vole, 1 km v hodině rozdíl a už mě máš, kamaráde. Jsem to slušně řečeno posral. Ale neposral, dívej se, ono to vinde. Ono to vinde na tu šířku. Tak, ale vinde. Ale musím si taky najet, že jo? Tak to mi zase něco vyšlo, tyjo, po haluzi. Paráda. Takže dorazíme už jenom tam ten nepravidelný tvar. A hele, půl pole hotovýho. Za nějakých... Teď šumím, tyjo, kam nemám. Dívám se, jak dlouho natáčím a ztratil jsem se v obraze. 20 minut. Cca, takže... Hledím na druhý monitor a nehledím kameru. Hodinu trvala orba dvou strojů a tady 20 minut to bude trvat kultivace. Tak tady mi to nevyšlo těsně. Nemám rád nedodělky, tak to tady doděláme, ten kousek. Sice nám to až tak nevadilo, ale... Proč ne? Tak, kolosíček mu přejedu.
už teďka dorazíme a tady už se to bude moct dělat nahotovo a přesuneme se na další část a už budeme pokračovat na druhou stranu, tím pádem Jarin už se tady může dodělávat nahotovo. Takže opět v caseu, pak se přesunu do fendáť, máme i změnu ve strojích, kličku jak zajít po polu. Jarine, máš plnej pytel. Vysypat. Já bych to fouknul někde na farmu. Někde, jo, tam dozadu, jak je ta benzínka, je vlastně, jak máme vapku, tak kolem ní a tam bych to někde šupal. A nebo tady k tomu přístřešku, klidně na ten přístřešek. No a jinak psali jste mi, teďka by se do toho nezamotal, ohledně tohohle bodu, a teďka nejde to bylo tenhle, Remove Junk Imbalance, že by to mělo být nějaký jako stavební místo nebo něco, když se to koupí, tak. Řešit už to asi nebudu, jestli půjdem na jinou mapu, takže, ale díky, že jste to napsali. Ježiš, tady bude vycházet takový blbý kousek. To tam budu muset nějak polátat. Tak, tady to nějak musím ale hold zmastit. Tímhle stylem. A pojedeme pokračovat dál. Připadám si jak rolbař na stadioně. Má to i strukturu zatáčení nebo směru. Ten záhon. Jsi taky takový kostrbatej, ale dobrý. Jo, tak tady to je Jarinek. Už projel, tak mu tady, hele, ne, že už tady jel těsně vedle, tak já to tady udělám, ať tady trochu prostoru a budu pokračovat směr, vlastně ono, ani nevím, co to je směr, ale myslím si, že teoreticky by to měl být západ, protože ta mapa se točí, ne, blbost, to je jich tam, podle mapy. I když vychází tam slunce, takže by to měl být východ. Teoreticky. Já půjdu tímhle směrem, což je... No, jihovýchod, dejme tomu. Ale zorientoval jsem se poměrně rychle. Jinak tady teďka zatím ty práce jsou spíš dlouhavější, protože máme velký pole, relativně dost velký pole. Řekl bych větší pole, než byli na Hofbergmanu. Nebo tam jsme dělali ty práce na menších polích. Proto, aby pak jsme ukázali třeba i něco jinšího. Tady bohužel... Není snad moc menších polí. Takže... Proto ty práce jsou takový zdlouhavější.
No, jak rolba, jak rolba. Čekal bych, že ty brány budou víc poskakovat na, to oraniš, na tom oraništi, ale ono na té placce taky, jak by to mělo skákat, že jo? Zrcátka fungují, jak je to dobrý. To je předku. Ale kola se do toho boří, jako by to bylo orba, no. Jo, ty jedeš čím dál blíž ke mně. Já se zase vzdálím, nebo... Já ti ujedu. Snad mu stihnem ujet. Ono by to šlo dělat, půjčit dvoje brány, dva sbíráky, ale zas tohle až si myslím není tak velký a to by se měli za 10 minut hotový a stalo by nás to o to víc peněz, takže je to, si myslím, že to je tak akorát. Bohužel tady najíždím do toho pozbíraného to, pak přerovnáme ještě stane, jak budeme to jezdit jednou do kola nebo dvakrát. Ha! Jarin zaměstnává lidi. Bohatý společník, no. Si mu dovolí dát tady za minutu 3 Ečka. To je jak hokejista, plat. Nějakej. Nebylo ani 10 vteřin. Zkoušel jsi, jo? Ne, to jak jsem byl plnej, tak jsem mačkal, co se dalo, protože jsem si nevšiml, že jsem plnej, ale nezbíralo to, víš? Takhle. Aha jo, vlastně on začínala celá hodina, tak proto nám naskočila tady plata. Jsi vůbec neuvědomil. Modrá značka, jo. Čumím zase kam nemám. A jedu kam nemám. Tak. Ještě jsem si udělal fotečku do rodinného alba zemědělců. Nedaří se, nedaří, najíždím na 4x, ale dobrý, Jarinovi ujíždíme, tak je to dobrý. Já jsem ujel tobě. Jo, aha, dobře, tak Jarin nám ujel, tak je to v pořádku. No já myslím, že brzo se prostřídáme, ať taky vidíte, co ten sběrák, a pak nám řekne Jarin, kam se to odváží, kde vymyslel naší hromádku, kde bude mít Jarda kamínek. Jo, to vypadá, já nevím, co ten žlutý flag, mi to tam úplně irituje.
tom polu. Jo, vidím to, no. Vypadá, kdyby tam ležel kus... Sláva, ne? No, kus ananasu. Ne, tož to je to vlastně, že tam není vytvořený pole, že tam jenom tráva, nebo louka. Tak Jarda hledá ličmen na brigádě socialistické práce u baráku. Já bych dojel tady ten prostředek, no a rovnou bychom se pustili do druhé epizody, kde bychom si dali teda ten sběr kamení. Pro někoho třeba novinka, pro někoho nezajímavé, těžko říct. Každopádně zase můžete pak tomu hodit nějakou radu a podobně. Tak jak říkám, klidně napište, kdy se má ty kameny přesně sbírat. Jestli až před setím, nebo po orbě, nebo až tady po kultivaci. My to děláme takhle teďka. Možná to děláme blbě, ale přijde mi zase, když by Jarin s tím nejel na oraniště. Hele Jarine, uděláme, nebo já to pak udělám pokus v další epizodě, co to udělá, když si nejel přímo na oraniště. Takže můžete se těšit, budete třeba překvapení někteří. Někteří to samozřejmě už dávno víte. No, to nám to vyjde krásně najednou. Cvrček cvrlíka, tyjo. Cvrček cvrká, že jo, Jardo? A jak dělá prcek? Prcek nedělá. Prcek nedělá? No to... To je něco jak kapr. Prcek chlastá akorát. Stromy vykresluj. Zvědavě, jestli by tady bude dělat teďka přes, tu zim, přes ten podzim problém opět ta grafika. Zatím jsem si opravdě nevšiml, že by mi někde problikávali stromy. Tak tady už to jsme naposledy, paráda. A pak tady to necháme asi na Jardovi, ať to dodělá a my půjdeme sbírat ty šutry. Dívejte, jak nám Jarda ujel. Parádně. Se zase přibližuješ, ale. Já se vzdaluju, kamaráde. 6 metrů je 6 metrů. 15 km hodině je 15 km. No dobře. Já tady mám trošičku problémy do kopce. Táhnu tam 11-12. A to jim... To je, no tak, i když tady to by mělo mít taky menší výkon. Akorát, nevím no. Ale tak jako je logicky, že to by mělo něco zebrat. A ten kopec se mi tady zdá jako velice mírný. A jak to padá dolů, ta rychlost. Pecka, no. Tak ještě dodělat to druhé pole a paráda. Tady to nevyšlo zase kousek.
ale zase jsem to celkem trefil tu šířku. To se jako musím pochválit, aspoň já. No tak z kopce to jede taky 11, takže ta rychlost. Takže to má taky konstantní rychlost, 10 až 12, až 13. Tyhle, teď si myslím, že tam běží srnka po polu a to je ta žlutá mašina za tebou. Mě mi to úplně zmátlo. Ty už máš plný? 78%. Tak to doplň a uděláme change. Já dorazím tenhle kousek a uděláme change a to znamená další epizoda. Takže doufám, že jste si tady z toho něco vzali, nebo spíš radši nevzali, ale poradíte nám co a jak. Díky, že jste se dívali, kdo se dodíval až do konce. No a u dalšího pokračování tady z kočovníků po mapách teď z Kaldné farmu anglického se těším. Ahoj. Dar.